tam jsou vždycky dvě věci, buď to člověk zazáří proti svýmu, nebo vyhoří úplně, že jo? Takže tam není žádný střed. Sparta se na jaře 2007 přetahuje se Slavií o titul a v zápase s Mladou Boleslaví tak za žádnou cenu nesmí zaváhat. Utkání se ale pro ní nevyvíjí dobře. Ještě 15 minut před koncem prohrává 0-1. Pak ale zavilí ke steči nová posila Marek Kulič, který přišel shodou okolností právě z Mladé Boleslavy. Rozjíždí tím ďábelskou čtvrthodinku. Gólmana Pavla Kučeru překonává ještě Miroslav Matušovič a Libor Došek a účet zápasu symbolicky uzavírá Kulič. Je to pro něho velká osobní satisfakce. Ve městě automobilů ho totiž označili za vyhořelé palivo. Tým Michala Bílka nakonec také díky nevídanému obratu získává double a Kulič se raduje ze svých prvních trofejí v kariéře. Jsem se těšil, že oproti známým klukům, akorát, jak říkám, tam byl ten konflikt s fanouškama, že vlastně oni mě vyvolávali moje jméno a já jsem jim tak, když se rozhrávalo, lehce pokynul rukou. Asi jsem měl víc jako zamávat, ale se mi už nechtělo kvůli spartianském. No a od té doby, od první minuty se spustila pískot a narážky na mě. No. Tam jsem to pak vlastně dohrál tím, že jsem dal dva góly, tak jsem tam k ním přiběhl, jakože neslyším. A tak jsem mi to jakoby vrátil a pak se to rozjelo úplně. To k tomu patří, že jo. Lidi byli naštvaný, jsem šel z Boleslavy do Sparty. Někdo to pochopil, někdo to nepochopil. Šel jsem do nejlepšího klubu, prostě jsem chtěl jít. No a pak se ten konflikt stal. Tak já jsem pak po 2,5 letech šel do Boleslavy. A pak jsem zase vyčistil tam Spartu, že jo. 0-3, dva góly jsem dal.